Právě teď zdravím na platformě Zoom, na takové kruciální platformě letošního onlineového festivalu Neznámá země. Říkám Zlínský festival, ale vlastně teď jsme globální festival díky tady tomuto. Tak vítám Vladimíra Kroce. Ahoj Vladimíre, buď zdrav. Zdravím, já jsem rád, že se do toho globálu dostali i Brdy. Takže zdravím do Brd, ale ten obrázek, ten v Brdech asi nevznikl, typuji. Ne, tak ten vznikl v Kolumbii. Je pravda, že jsme tam natáčeli v únoru na karnevalu a mně to připadá, že to je tak 10 let. Tak pojďme na cestu přes půl země koule, na cestu do tvých vzpomínek a do časů, které vlastně opravdu ten únor, to si myslím, že zdaleka nejsi sám, nebo já se k tobě přidávám, mně to taky připadá, jako že to je nenávratně daleko. Máš je to tak, my jsme letěli do Kolumbie, což byl jeden z mých splněných klukovských snů, k tomu je ta dospělost asi dobrá, že si člověk může takhle na starý kolena splnit některý z nich, z těch snů, o kterých sníl jako kluk, podívat se do Kolumbie. Tak jsme tam letěli vlastně kvůli karnevalu v Baranky, což je druhý největší karneval na světě. A bylo to jasně dáno tedy datem konání, protože vždycky se koná už přes 100 let, 4 dny před popaleční středou. O to dřív jsme tedy vyrazili natáčet takový televizní pořad pro jednu českou televizi a je to 13-dílný seriál. No a díky tomu jsme vlastně vůbec uspěli, protože my jsme se vrátili 13. března, přesně v den, kdy tady se vlastně kvůli covidu všechno uzavřelo do té Kolumbie, to přišlo asi o 14 dní později. No a já rovnou začnu v té Baranky, což je takové město u karibského pobřeží na severu Kolumbie, kde jsme vtrhli přímo do víru toho samotného karnevalu. Tahle ta fotka mi přijde hodně specifická, říkám si, jak často člověk pohledne smrti do očí, ale on je to veselý karneval a je hodně barevný. Je to hlavně o barvách, o veselí, o slavě života, i když má svá přísná pravidla, podle kterých se každý den odehrává, ale myslím, že to by bylo na dlouhé vyprávění. Myslím, že je spíš na co se dívat a je vidět, že tím, že je opravdu celá země, všechny generace, že už od maličkých dětí, oni zkrátka tu hudbu, ten tanec mají v krvi. Je to propletenec nejrůznějších folklorních tradic, které jsou pro ně velmi důležité, které vycházejí ale i z indiánských tradic, z afrických, samozřejmě španělských a tak dále. Takže je to zajímavá směs a je opravdu na co se dívat. A když se podíváme pak na ty ženy, tak zase oni umí pohlédnout do objektivu fotografa. Takže to jsou fotografické žně. A já myslím, že to je asi to nejbarevnější, co Kolumbie nabízí a myslím si, že je to taková trest toho jejich života. Zároveň jsou tam samozřejmě i docela strašidelné masky, každá něco znamená, ale převažuje ta krása podívaná, člověk si zavzdychá, přírodo, kam na ty nápady chodíš. Podívejte se sami. Takže barvy a hlavně spousta muziky, tu tady teď nemáme, tu je to ochuzeno, ale zase všeho s mírou, protože tam je to hodně nahlas a člověk v tom úporném bedru je rád, když se nakonec brzy může vzdálit. Ono dostat se na ten karneval samotný není jednoduché. My jsme chtěli zažádat o novinářskou akreditaci, ale zjistili jsme, že měsíc dopředu už byly uzavřeny, takže jsme věděli, že se tam musíme s kamerou dostat nějak. Nakonec se to podařilo, ale je pravda, že oni k tomu mají takový, řekl bych, kolumbijský přístup, že všechno tak nějak někdy dopadne. Když jsme přišli na nějakou akci, která byla avizovaná na 11. hodinu dopoledne, tak se ukázalo, že, no říkám strašidelné, některé ty masky, tak se ukázalo, že se ta akce asi nebude konat v těch 11, jak to bylo všude na plakátech, ale možná, když to půjde, tak ve 2 nebo ve 3, tak člověk musí se naučit přistupovat k tomu tím jejich způsobem. Myslím, že ty masky hovoří za vše. Je to opravdu neuvěřitelná podívaná a Karel Bělohlavý, režisér, který předtím byl v Rio de Janeiro a měl možnost porovnat oba karnevaly, tak říkal, že sice samozřejmě ten Rio de Janeirský v Brazílii je daleko větší, takový, vlastně je to víc komerční, jak říká, a tohle je spontánnější.
Já to neumím porovnat, já jsem v Brazílii nebyl, ale musím říct, že je to unikátní zážitek, ten karneval v Baraky. Je otázka, jestli se bude konat ten příští rok, mělo by to být zase 4 dny před popeleční středou, ale protože víme, jaká je situace a v té Kolumbii, to taky není žádná sláva, i když samozřejmě je to tam asi daleko jednodušší, lepší než u nás, tak je otázka, jestli si budou moci dovolit, protože tomu samotnému karnevalu předchází spousta dalších akcí, které se k němu vážou, tak jestli vůbec bude. No a tohle to je královna karnevalu, nádherná žena, tak to není potřeba zdůrazňovat, protože to vidíme. A já jsem měl to štěstí, že jsem se s ní mohl takhle vyfotit, ale to už bylo další den, kdy vyváděli nebo vyváželi takzvaného karnevalového pepíčka. To je takový příběh, že všechny vdovy, které nějakým způsobem milenky a manželky dotyčného muže oplakávají jeho smrt, to se upil, tak je to ale samozřejmě všechno bráno ve veselí, hodně se u toho pije, tak potom ve finále se ukáže, že jenom přebral, on se probere a je to zase oslava toho života, to znovu vzkříšení v jejich podání. A tak proto ona je tentokrát v černém, protože tam představovali tuhletu historku. Ale my jsme teď zpátky v Bogotě z Baranky, kam jsme původně přiletěli. To jenom jsem se vyfotil, protože asi jste si všimli, že to je jedna značka, která pochází z Evropy a přímo z Česka, tak v souvislosti s tou poznávací značkou v Bogotě, tak si myslím, že je to docela rarita. I když ne taková, ty Škodovky tam jezdí. Proč značka? Je zajímavé, že Bogota, která má 10 milionů obyvatel, nemá metro a jsou tam obrovské zácpy, které si Evropan opravdu neumí představit. Proto rozdělili značky podle sudé liché a v některé dny mohou vyjíždět, nebo jeden den vyjíždějí jenom sudé značky poznávací a druhý den jenom liché. Co je zajímavé, že tohle platí i třeba když si půjčíte vůz v autopůjčovně a my, když jsme se potom vraceli z cest do Bogoty, tak jsme si ho půjčovali asi na 4 dny, z čeho jsme 2 dny nemohli jezdit. Prostě platí to i pro ty autopůjčovny. Jo. Takže je to docela problém, ale nedá se s tím nic dělat, je to fakt. Tohle je pohled na Bogotu, my jsme neměli úplně štěstí na počasí, ale to zkrátka k tomu patří. Tady je vidět, my jsme točili jeden díl toho seriálu o tom, že je zajímavé podle mě, že Kolumbie a hlavně Bogota jako hlavní město bylo první město na světě v roce 1974, kdy se tam konala hromadná organizovaná cyklojízda městská a od té doby každou neděli uzavírají stále větší a větší okruh v centru města, který patří jenom chodcům nebo cyklistům, zkrátka bezmotorovým vozidlům a pojížděním. A je to docela zajímavé, že je to masová záležitost, ale když jsme tam točili my, tak to nevypadalo úplně přesvědčivě, protože byl takový lijavec, ono to napřed vypadalo, že vůbec nebudeme moc točit. Nakonec jsme natočili, co jsme potřebovali, ale z toho, co já jsem četl, tak to samozřejmě nebylo tak masové, jako kdyby to počasí bylo lepší. Ale je zajímavé, že ti Kolumbijci hodně jezdí na kolech, i když dřív to vlastně znamenalo statut, že ten, kdo jezdí na kole, tak prostě nemá na nic, je chuďas, zkrátka nemá na nic lepšího, takže dlouho to byl problém, ale dnes už se samozřejmě na tu cyklistiku dívají Kolumbijci jinak. Pro nás byl obrovský zážitek, bylo setkání s úžasnou ženou, profesorkou paní Eliškou Krauzovou. Já jsem dlouho si s ní dopisoval, nejprve mailem, díky tomu, že její bratr, spisovatel Ivan Kraus, mě doporučil. Ona byla nejprve k novinářům taková skeptická, protože neměla z dřívější zkušenosti, ty zkušenosti dobré s námi. Nicméně nakonec svolila s tím, že se nám bude věnovat a tohle je první setkání na univerzitě, kde ona stále pracuje. Ona učí francouzštinu v Bogotě na státní pedagogické univerzitě,
čtvrtstoletí tam pracovala jako proděkanka pro zahraniční styky, takže hodně toho udělala právě pro výměnu studentů. A je vidět, když jsme viděli ty kontakty těch mladých s ní, že stále jednak ona s nimi jedná jako s vrstevníky a zároveň jako užívá, myslím, docela obliby a zkrátka je tam oblíbená. Toto je už u ní doma, když jsme se s ní povídali o jejím životě v Kolumbii. Ona tam přišla náhodou v roce 68 právě jenom proto, že tam byl bratr její maminky. A ona tehdy končila studia na Univerzitě Karlově a chtěla se zdokonalit ve španělštině, takže se vydala na pár měsíců do Bogoty, jenomže to bylo na jaře roku 1968. Srpen ji zastihl v Bogotě, ona dlouho nevěděla, co má dělat, rozhodovala se, jestli se vrátit. Nakonec, protože i bratr Michal, který teď žije ve Spojených státech, je profesorem na tamní univerzitě, tak taky zůstal nebo odešel do exilu. Ivan, bratr, spisovatel, odešel do exilu a vlastně jediný z těch sourozenců, který nakonec zůstal, byl asi nejznámější z té rodiny, Jan Kraus, moderátor. Tak ona nakonec zůstala i proto, že už si tam našla partnera, profesora Chávese, který pro ní byl Ignacio, který byl pro ní vlastně osudovým manželem. K tomu se ještě dostanu. No, my jsme si dlouze povídali, je pravda, že to byly dlouhé monology, protože abyste se dostali ke slovu v přítomnosti Elišky Krauzové, tak musíte být hodně průbojní a já myslím, že v tom skákání do řeči, že zase nejsem tak úplně špatný, ale neměl jsem šanci. Ani nádechy nepomáhaly, ona vlastně nedýchá, jenom mluví. No, chci říct, že tohle to už je vlastně partička jejich kamarádek, která se schází a to mi právě kladl na srdce její bratr Ivan, spisovatel, abych se na to určitě zeptal, protože je to takový literární klub ženský, dámský literární klub, ty dámy se vždycky sejdou, každá z nich, většina z nich už je v důchodu, i když, jak jsem říkal, Liška stále pracuje, tak má nějaký vztah k literatuře a oni diskutují o literatuře, o překladech a hádají se a je to docela zajímavé to sledovat a je to vlastně fajn, že mají důvod se takto scházet a to je vlastně ta skupinka těch děvčat. A proč to říkám? Protože Ignacio Chávez vedl institut, díky kterému byl poměrně známý a mimo jiné, mezi řečí jsme se dostali k tomu, že se znal osobně asi s nejsnadnějším Kolumbijcem, se spisovatelem Gabrielem Garciou Márquezem. A já jsem se paní Elišky na ní zeptal, on se tak zatvářil a říkal, no tak jako jasně jsme se znali. No jak na vás působil? A takhle byl nafoukaný. Takže je to strašně zvláštní, jak když někdo vzlíží k nějaké literární modle, někomu, kdo dostal Nobelovu cenu za literaturu a zná jeho knihy, tak najednou potom se setká s někým, kdo ho znal osobně a třeba na něj nemá úplně tak jednoznačně pozitivní pohled. No, my jsme za Gabrielem Márquezem vlastně cestovali po Kolumbii, tedy po jeho stopách pochopitelně. Dostali jsme se i do jeho rodiště Aracataki. Tohle je jedno z málo míst, protože to je malinká vesnička, městečko, kam turisti zajíždí vlastně asi z jediného důvodu, právě protože to bylo rodiště Márquezovo. Ten muž, tak to je Karel Bělohlavý, režisér, o kterém jsem mluvil, jak vidět podle trička, tak se právě vrátil nebo připojil se k nám cestou z Rio de Janeiro. No, ta Aracataka není ničím zvlášť zajímavá. Jediné skutečně, že jsou tam odkazy na Gaba, jak mu všichni Kolumbijci říkali. Tohle je muzeum poměrně malé v místě, kde byl rodný dům Márquezův. No a takhle nějak vypadal, nebyla to pracovna, prostě nábytek z jeho doby, kdy tam on žil. Zároveň je to vlastně předobraz Makonda, což samozřejmě čtenáři vědí, oč běží. Takhle tam třeba připomínají právě
to, že je to místo, které je spojeno s jeho životem. My jsme tam měli zajímavý zážitek, ale nebyl první toho druhu. Tenhle ten policista, my jsme natáčeli u řeky a on se tam objevil na motorce a byl velmi zdvořilý, dokonce mluvil anglicky, což mimochodem ve Španělsku, tedy chci říct si v Kolumbii, není úplně typické, protože většina z nich, i když, jak jsem se od paní Lišky Krauzové dozvěděl, tak ta angličtina je tam ve škole hodně prosazovaná, tak málo kde a s málo kým se domluvíte anglicky, jedině španělština. A tento muž přijel, byl velmi zdvořilý, velmi slušně se nás zeptal, co děláme, proč to děláme, odkud jsme, vyptal se. A já vám tedy přiznám se zkušenost z natáčení ze zahraničí, že většinou, když se objeví policie, tak bývá problém. A většinou chtějí, máte povolení, máte, smíte tohleto a můžete a běžte pryč a tak dál. Naopak. Ten člověk řekl, samozřejmě, jak dlouho asi budete, jak dlouho se asi zdržíte. A já jsem říkal, tak 10 minut ještě budeme točit a říkal, výborně, se vám to nebude vadit, já tady s vámi počkám, protože jsme tady v oblasti, kde by mohlo dojít třeba případně k nějakému loupežnému přepadení, tak já bych se tomu rád vyvaroval, tak jsme se shodli, že my taky. Ono, pravda, bylo to kousek od chudinských přístřeší, ale nic tomu nenapovídalo, protože to bylo kolem poledne, těhle kluci tam hráli fotbal, nicméně byli jsme rádi, že tady máme policejní ochranu. Pak jsme ho požádali, protože jsme ještě potřebovali v té favele natočit ještě jeden záběr, myslím, že je s námi. A on skutečně tedy se tam s námi vydal, tu motorku zaparkoval pod stromem, seběhla se tam drobotina vesnická. A on jim něco vyprávěl, kluci malí se smáli a právě náš kameraman říkal, vidíš, to je vlastně reklama pro, na policejní sbor. A když si to všimnete, tak ten člověk má vyželenou uniformu, myslím, že vypadá velmi dobře. Takže my jsme měli při kontaktu s policií v Kolumbii jenom zážitky tohoto druhu. Něco podobného jsme zažili právě v Bogotě, kdy na té motorce přijeli dva, muž a žena, a zase velmi zdvořile, velmi slušně se nabídli, že pokud nás to nebude obtěžovat, tak budou asistovat u našeho natáčení, aby nedošlo k něčemu nepříjemnému. Tak to je zážitek, který se přiznám, že mě překvapil. Když mluvím o Markézovi, tak my jsme na jeho stopě naráželi leckde. Tohle je na univerzitě v Kartachéně, de India samozřejmě, protože je ve Španělsku. A tady skončila urna s jeho popelem, protože jak známo, tak spisovatel zemřel v Mexiku, kde většinu života nebo konec života strávil, ale kousek odtud je dům, kde v Kartacheně také žil. No a já jsem tam na ulici měl unikátní zážitek. Je pravda, že jsem měl ten smak, kterého jste si možná všimli, ten typický kolumbijský na hlavě a zastavili mě tihle kluci, křičeli na mě Indiana Jonesi. A stačilo jim jenom, když si všimnete, já pustím video, když jsem jim řekl, jak se jmenuju, tak vlastně takhle zarepovali celou písničku. Y la reina, si tú puedes, el rey, que lo hago sin pena.
Hey, Indiana, John Vladimir. Tú sabes que bueno que lo hago para 100,000 y de dólares no va a regalar 10,000. Ay, 10,000 para la grabación. Sigue improvisando porque yo tengo el don. Oye, patrón, ya tú sabes que te ocupas por la forma. Hey, you, my friend, Transforward. Hey, tú sabes que lo hago para Camil. Transforward con Vladimir. Transforward con Vladimir. República, checa, tú sabes que lo hago a mí. Que tengo el estilo de acá, tengo bronce. Lo mando un buzón, que me enseñe el blog. Tú eres el patrón. Hey, you, my friend, ya tú sabes que no te cantamos más. Hey, el que apoya el arte, apoya la paz. Ya tú sabes, bueno, mira, vino con el labio. Vladimir como Leonardo DiCaprio. Hey, tak já nevím, jestli to nebylo dlouhé, ale mně to přišlo hodně dobrý. Tak to už se ale vracím zase zpátky k Markézovi, protože to jsme o možná 1000 kilometrů dál. V městečku Zipaquirá, které je relativně nedaleko od Bogoty. A toto je gymnázium, na kterém bývalé gymnázium, dnes je to hudební škola, na kterém studoval právě Gabo. A tady se třeba seznámil s prací Kafky. A jak potom přiznal, tak to pro něj byl klíčový okamžik. Tak to bylo zajímavé, že jsme vlastně skoro v každém místě, kde jsme byli, tak jsme naráželi na nějaké stopy po Markézovi. A tohleto město je ale zajímavé tím, že je tam katedrála, ale ne ledajaká. Je to, jak jsem zjistil, tak druhá největší solná katedrála na světě. Váže se k tomu zase příběh poměrně dlouhý, ale je to samozřejmě tedy bývalý solní důl a myslím si velmi vkusně upravený na katedrálu, ve které se prý může shromáždit až 10 000 lidí. Myslím, že to musí být zážitek. My jsme tam byli těsně před zavřením, takže těch lidí tam naštěstí, já se přiznám, že bych to nechtěl být, kdy v tom podzemí je tolik lidí, tak jich bylo málo. Ale my jsme tam mohli natáčet, tak jenom jeden takový záběr. Omlouvám se, jsem to točil na mobil, tak už točím na výšku. Teď se zase vracím zpátky do Bogoty k paní Elišce Krauzové, protože my jsme si tak dlouho povídali a měli jsme tolik materiálu, ty to Petře zná, že člověk pak si říká, to je ale taková škoda, co s tím. Tak jsem, až teprve, když jsem přijel domů do Česka, tak mě napadlo, co takhle napsat knížku. Nabral jsem jí to nesměle, a ona ku podivu velmi rychle souhlasila a vznikla kniha, která se jmenuje Letenka do neznáma, protože je pravda, že když odlítala do Bogoty, tak měla jenom jednosměrnou tedy letenku, kterou jí daroval ten strýc Vincenc. A ona samozřejmě čekala, že se bude vracet, ale vůbec nevěděla, co jí tam čeká. Vyprávila o tom, že se někde přečetla, že v Bogotě je celoroční jaro, takže tam jela velmi nalehko, netušila, že je to, více, teď nevím, jestli z hlavy to říkám správně, asi 2700 metrů a že Kolumbijci říkají Bogotě lednička Kolumbie. Nebývá tam vždycky úplně vedro, takže tam přijela jenom takhle nalehko a spousta dalších věcí, které jí potom překvapily, mělo toho málo načteno. Ale to jsem zamluvil, takže Letenka do neznáma s podtitulem Rozhovory přes oceán. Bylo to strašně zajímavé, protože my jsme měli základ, který jsme měli natočený, a to právě byl ten materiál, který jsme nepoužili do toho televizního pořadu. Z toho jsem vycházel a psali jsme si, posílali jsme si maily a ona postupně se otevírala a já jsem se dostával k takovým informacím, že jsem jenom žasl, že ona třeba se scházela, znala se s kolumbijskými prezidenty právě díky svému manželovi, který se jmenoval tedy Ignacio Chávez a už bohužel zemřel. Dokonce se setkala třeba s Fidelem Castrem na Kubě a pro ní to byl velký zážitek. A tohle všechno v té knížce vypráví. A ona totiž založila, proto jsou tady ty dámy, asociaci, která se jmenuje Asočeka. Asociace Česko-kolumbijského přátelství. Bylo to v době, kdy se v Česku šetřilo, zrušila se ambasáda v Bogotě a bylo to těsně poté, co jí právě zemřel náhle manžel. Ona
žila v takovém zvláštním rozpoložení, skoro jí to přišlo až osobní, že tady se přetrhávají ty styky s její vlastí. A takže se rozhodla právě založit tuhle tu asociaci. Je pravda, že se velvyslanectví zase do Bogoty vrátilo, spolupracují, ona se zaměřila právě s přítelkyněmi, které mají vždycky nějaký vztah k Česku, i když sami tady česky nemluví, ale mají nějaké předky, kteří přišli odsud. Mimochodem těch emigrantů a těch stop zase v Kolumbii, na rozdíl od jiných, třeba i v amerických zemí, není tolik. A věnují se zejména kulturní výměně, zvou do Bogoty české umělce, spisovatele, překladatele. A taky vydali takovou zajímavou knížečku, která se jmenuje Pražské jezulátko. A to je strašně zajímavé, protože to je v Kolumbii neuvěřitelný fenomén a byl už dlouho, je ještě před revolucí třeba do Česka jezdila spousta Kolumbijců jenom právě proto, aby mohli vidět tu sošku Pražského jezulátka. Tohle je vlastně není těžké na něj narazit, protože tohle je jezulátko z chrámu v Kartachéně, kde jsem ho vyfotil a oni k němu mají obrovský vztah, jak jsem se rozvěděl o té Lišky Krauzové a z té jejich knížky, kterou vydali jako Asočeka, tak to jezulátko je vlastně v každé domácnosti, téměř v každém kolumbijském kostele. A opravdu hodně ho zbožňují a hodně se k němu modlí. Tohle je ten tady kostel, kde ho najdete v Kartachéně. A takhle vypadá jezulátko, které se vytvořili oni. Jmenuje se jezulátko 20. července podle kostela v Bogotě, kde ho tady měli jako první. A takže tyhle dvě postavičky jsou tam spolu asi, aby se nenudili. Je zajímavé, že jsme našli přímo v Medellínu kostel, který se takto jmenuje. Opravdu je to kostel Pražského jezulátka. Když jsme tam přijeli, tak jsme měli obavu, že máme smůlu, protože to vypadalo velmi zavřeně a neužívaně, ten kostel. A nakonec jsme našli správce a velkým respektem a úctou, když jsme řekli, že jsme z Česka, že jsme z Prahy a že máme zájem o Pražské jezulátko, nás pustil dovnitř, takže jsme mohli natočit, co jsme potřebovali, takhle to vypadá v interiéru toho kostela v Medellínu. Když jsme byli v Medellínu, tak jsme se samozřejmě zajímali o asi nejslavnějšího žijícího rodáka, což je Fernando Botero, malíř a zároveň sochař, nebo později sochař. On, pravda, žije většinu života také mimo Kolumbii, není divu, protože myslím, že v roce 1994 oblast unikl pokusu o únos. A v roce, a k tomu se ještě dostanu, ono, jenom chci ukázat jeho dílo, které, tohle je přímo na náměstí, které se po něm jmenuje uprostřed Medellínu. Jsou tam takovéhle obrovské sochy. A myslím, že je to velmi, velmi respektovaný malíř, sochař, velmi známý. Akorát bych řekl, že jeho vidění světa nemusí každému vyhovovat. On tvrdí, že nespodobňuje tlusté lidi, že prostě má rád, když všechno je správně a pořádně velké. Takhle vypadá to náměstí. Prostě je tam běžný život a ti lidé chodí kolem jeho díla. No a teď se dostávám k tomu, co jsem chtěl říci, proč není divu, že Fernando Botero se příliš neobjevuje a hlavně tam nežije v Kolumbii, i když samozřejmě ta situace se hodně změnila, bezpečnostní, ale v roce 1995, bylo to 20. června, teroristé z organizace FARC pod sochu tohoto ptáka, nebo nevím, jestli to bylo přímo do ní, a myslím, pod ní, uložili trhavinu, která při nějaké slavnosti zabila 30 lidí a dalších 200 zranila. Takže skončilo to takhle, takhle vypadá ta původní socha. A myslím, že to dost ilustruje historii
Kolumbie. Je pravda, že ta bezpečnostní situace je tam v posledních letech mnohem, mnohem lepší, ale zase, abychom si to nemalovali úplně, tak samozřejmě není to zdaleka úplně vyřešené, ale to by bylo na asi jiné povídání. Tady jsou obrazy Fernanda Botera, jak říká, nemaluje tlusté lidi. No a ještě jedna zastávka v Medellínu, která zdánlivě se týká nás, ale jenom zdánlivě, protože to je skládka, která nese název Moravia. Ono by to mohlo vypadat, že to má něco společného s Moravou, ale ne, je to to slovo via jako cesta, takže něco jako přístřeší u cesty, jak jsem se dozvěděl, to znamená. A je to zajímavá historie v tom, že tady v těch místech žili ti nejchudší, byla tady obrovská skládka, kam tady dokonce odkládali mrtvá těla. Nebylo to nic hezkého, byli tam sběrači, nebo ti, kteří přebírali ten odpad a snažili se tam ještě najít něco, co by se dalo třeba zpeněžit. No a vláda v Medellínu se pokusila s tím něco udělat, takže vlastně rekultivovala tu skládku a udělali z toho zajímavé zahrady. Problém je v tom, že už to začíná zase trošku chátrat a všechny ty, všude kolem zůstávají právě ty favely, takže ono to, ten samotný kopec samozřejmě je zrekultivovaný, ale ten problém vyřešený zdaleka není, tady je ten název Moravia. Můžeme se vrátit k duchovnu a k tomu, co se skutečně váže v České republice. My jsme tam našli kostel, který se jmenuje kostel svatého Jana Nepomuckého a jmenuje se tak celé městečko. Zase, když jsme přijeli, tak to vypadalo, ten kostel takto na té fotce, myslím, vypadá celkem utěšeně. Zblízka už to nebylo až tak, taková sláva. A zase mi to přišlo, jestli to není uzavřené, jestli to funguje, protože tam byla v únoru ještě výzdoba z Vánoc, ale nakonec se ukázalo, že je tam, že tam mají mši každý večer. A skutečně v úderem 18. hodiny se ten kostel otevřel a dokonce čekali na faráře, tak tam, aby se nenudili, tak tam nějaká žena vlastně přečítala modlitby a potom tam přibylo věřící. Tak tady vidíte vpravo dole sochu svatého Jana Nepomuckého. On trošku vypadá takto spodobněn jako hajný, ale na to, tohle už je padre, který přijel. On má za ten večer několik mší v těch jednotlivých městečkách. A my jsme mu předali dar od matice Jana Nepomuckého v Čechách a pozvání, dopis od Václava Česáka, předsedy téhle matice, aby se připojili, protože je to velmi zajímavé, že v Kolumbii existuje vlastně kostel svatého Jana Nepomuckého a to městečko nese ten samý název. Padre hned, co přibral dárek od nás, tak myslím, že z večeří a s kytarou na zádech, tak na motorce putuje zase za prací do další farnosti. Ale ono není divu, protože ty motorky, to je asi nejběžnější dopravní prostředek pro Kolumbijce, jak vidět, tak jezdí na nich celá rodina. Je to opravdu velmi častý dopravní prostředek. A tady to možná tolik nevypadá, ale třeba když v těch větších městech, San Juan Nepomuceno je malinké městečko, a tohle jsou všechno záběry tam z jejich ulic, ale v těch velkých městech opravdu ta doprava už je až neúnosná, protože jako řidič si to opravdu užijete, ty motorky jezdí ze všech stran a nikdo nerespektuje žádná pravidla, prostě jenom na sebe troubí, upozorní, bacha, jedu. Ale ono to funguje, ku podivu, neviděli jsme příliš havárií.
tady jenom takový pozdrav srdcařům, protože jsme tam náhodou narazili na auto obytné jakéhosi Němce už v důchodu, tak jsme jenom si povídali o tom, jak putuje po Jižní Americe, on měl namířeno na sever a ono v Panamě je ta Panamerikána přerušená a musí lodí, to jenom tak bylo to téma, o kterém jsme si povídali. Takhle to vypadá, myslím, velmi, velmi utěšeně. Člověk si říká, že by se tam velmi rád vrátil a třeba se aspoň na kousek svezl tímhletím dopravním prostředkem. Karibik, myslím si, že není potřeba nějak zvlášť komentovat, i když takhle krásné pláže musí člověk hledat. Tady já vám pustím video. Skoro stejný úhel, jak jsi měl z toho dronu, že? Tak to byl hlas našeho kameramana. My jsme skutečně použili poprvé dron, ale tady jsme byli na vyhlídce tak vysoko, že vlastně nebylo poznat, jestli to byl ten letecký záběr nebo ne. Musíte uznat, že je to místo, kde člověk neodolá, i když si normálně nedělá moc selfiečka, tak si jednou dělat musí. My jsme se setkali samozřejmě i s Indiány, nebo samozřejmě, ono to tak samozřejmě není, přece jenom dostat se k ním není lehké, ale tohle je Azdrual. Když jsem o něm četl tady u nás, tak o něm psali, že je to šaman. Není to pravda, šaman to není, ale je to cosi jako takový velvyslanec kmene Arhuacos, kteří žijí v severní Kolumbii. A díky němu jsme se vlastně, protože on má vztahy s Českem, dostali vlastně do jejich komunity, ale bylo to velmi složité. Bylo to zkouška trpělivosti, protože nejprve on tady přijel za námi do hotelu, normálně taxíkem, tak to oděn, odvedl nás, my jsme jeli naším autem, který jsme měli půjčené, tak jsme museli na úřad, který se stará o Indiány. Tam jsme čekali asi hodinu a půl. Oni nám řekli po té hodině a půl, když se nás vyptali, co točíme, proč točíme a jaké si máme úmysly, tak svolili, že můžeme jet do indiánské vesnice, která byla vzdálená asi hodinu jízdy. Takže jsme jeli a tou cestou nám Azdrual řekl, že má kamaráda, který umí velmi dobře anglicky, Indián, ale že teď je někde v horách, takže musíme počkat, až se vrátí. No, tak jsme tam usedli do takového kruhu kamenného, kde jsme seděli a rozjímali a čekali na toho kamaráda. Mezitím se nás náčelník a šaman přítomný vyptali, zase jsme museli převyprávět to, co už jsme říkali na tom úřadě, co chceme točit, proč to chceme točit a tak dále. A že bychom se mohli podívat do jejich posvátných míst v horách. No tak jsme čekali, až přijde ten kamarád, který umí anglicky, pak se ukázalo, že tady jeho angličtina je opravdu základní, nicméně jsme mu znovu převyprávili, co bychom potřebovali. No a po nějakých 6 hodinách už jsme začínali ztrácet trpělivost, tak nám dali nějaké lístky koky, které tam přežvikovali, aby nás nějak uklidnili. No a po dlouhém rozjímání a telefonování, tak nakonec se rozhodli, že ano, že druhý den můžeme s nima jet do hor. A jsem říkal, ne, druhý den, to už my budeme někde úplně jinde, my potřebujeme dneska. A mi říká, jak dneska? A tak nakonec tady fajn dneska, ale že tam nemůžeme, i když jsme měli tedy SUVčko, takže se tam určitě nedostaneme s naším autem. Museli jsme se přesně si najmout tedy řidiče, který přijel, úplně rudé v oči, protože vypadal, že už té koky měl víc. A s ním jsme se vydali do hor, ale jeli jsme hodinu, dvě a jsem říkal, no a počkejte, tak jako co bude? Se začalo stmívat. Říkal, no tak přijedeme nahoru a tam přespíte. Jsem říkal, jak přespíte? No tam je hotel, tam můžete přespat. Říkali, ne, ale tak my jsme, jednak jsme se neodhlásili v našem hotelu, ale ráno zase máme jiný programy, nemůžeme s váma. Takže nakonec se stalo to, že po tom dlouhém vyjednávání a po těch hodinách čekání nám nezbylo nic jiného, než oni vůbec nechápali, co ti běloši blbnou,
Takže jsme se museli otočit a vrátit. Natočili jsme tedy něco v horách, ale nedostali jsme se do toho místa, kam by oni s námi dojeli. Museli jsme to oželet a říci snad příště, když jsme netušili, co nás čeká, takže otázka, jestli nějaké příště bude. To byl náš zážitek z Indiány Arhuacos. A já musím říct, že pro mě byl obrovský, ono to z té fotky asi není poznat, ale zážitek právě to, že jsem se dostal na tohleto jezero, je to laguna Guatavita. A podle všeho tady vznikla ta legenda o Eldorádu. Já vím, že je spousta míst, o kterých se traduje. To je to Eldorado. Já tvrdím, a nejsem sám, že tady opravdu ta legenda vznikla, protože tady kmen Mujsků vlastně dělal takový rituál, kdy na pozlaceném voru, když se korunoval nový náčelník, tak tam přivezli toho náčelníka, který byl pokryt zlatým prachem, a tam z něj smívali ten prach a vlastně obětovali bohům uprostřed toho jezera zlaté předměty. A tak vznikla ta legenda o Eldorádu a tohle to je to místo, kam člověk může vystoupat a může se podívat. I když je zajímavé, že je to vidět, myslím, že tady v těch místech, že se snažili běloši, kteří se chtěli dostat k tomu pokladu, který snad je ukryt na dně jezera, tak chtěli prokopat někdy v 17. století vlastně takovou výpust a ono tam pracovalo spousta dělníků a bohužel se to sesypalo, spousta lidí tam zemřela. No a kolumbijská vláda zakázala jakýkoliv individuální průzkum toho jezera, takže se vlastně neví, co je na dně. Tak o Kolumbii bych mohl vyprávět ještě hodně dlouho, ale myslím, že nejlepším, doufám, že ta chvíle je teď, je dobré přestat. Asi poznáte zvíře, které tady byste těžko hledali na dopravní značce. Pozor, mravenečník. Tak snad je ještě co vyprávět a snad bude příležitost někdy příště, nejlépe na neznámé zemi, anebo v další knížce, kterou chystám, ta první, o které jsem mluvil s Eliškou Krauzovou, ta je hotová, připravená k vydání v únoru, tu druhou píšu o Kolumbii a jsou to vlastně takové zážitky, je to o tom, jak jsme prostě natáčeli v téhleté exotické zemi. Tak doufám, že jste se nenudili, neusnuli a já děkuji za pozornost. Vladimíre, já mnohokrát děkuji. Chtěl bych tě poprosit o jedinou věc, jestli bys byl tak laskav a třeba v následujících ještě dnech, možná i týdnech, zavítal na tu naši facebookovou stránku a případně zodpovídal i na otázky, které se pod tvojí přednáškou objeví prostě následně pro ty, kteří si přednášku pustí později, kteří uvidí v následujících termínech. Tebe bych se chtěl tedy zeptat, knížka Rozhovorů a povídání s paní Krauzovou vyjde v únoru. A ta druhá knížka, povídej. Ne, je to, jak říkáš, jestli se ptáš na vydání té druhé, to zatím nevím, protože ještě nemám vydavatele. Takže ta teprve vzniká a asi není spěch. Takže já doufám, že to bude někdy v první polovině příštího roku. Dobře, tak já ti mnohokrát děkuji za tvoje povídání a držím vlastně nám všem palce, aby příští setkání na neznámé zemi bylo už fyzicky a aby se hlavně podařilo do té Bogoty opět vrátit, ať už tobě nebo na jakékoliv místo nám všem, kteří čekáme, kdy bude možné zase cestovat. Ahoj, ahoj. Petře, já moc děkuji, hrozně rád bych někam jel, tak až to dlouho netrvá.